Dámy a pánové, dovolte, abych vás přivítal u videa na hru Palencide 2. Tato hra je first person shooter online, kde mezi sebou soupeří 3 znepřátelené frakce. První frakcí tak je Vanu, což jsou vlastní vědci, kteří využívají mimozemské technologie a snaží se to prosadit. Jejich charakteristickým rysem jsou upnutý oblečky, fialová barva a zbraně se zvláštním designem. Mají rychlé přebíjení, rychlou kadenci a nízký rozptyl střel. Pak tu máme konglomerát, což jsou víceméně rebelové, kteří se odtrhli od republiky, vyznačují se drsným pohledem, modrou barvou a jejich zbraně mají velký damage a hlavně vysoký rozptyl, takže se s nima dost těžko střílí. A poslední frakcí, tak tady máme republiku, což jsou takový maníci, což jsou červení, chtějí všechno zvládnout víceméně a jejich zbraně mají víceméně i nízký rozptyl, průměrný poškození a jsou tak něco mezi. Já nejčastěji hraju za konglomerát, protože mi jsou asi nejvíc sympatičtí, takže se pustíme do bitvy. No, tady můžete vidět krásný splash art konglomerátu. Povíme si něco o té hře. Bojuje se na jedné planetě, kde je několik kontinentů. Já momentálně, jak můžete vidět tady, tak budu bojovat na Esamiru. Když tady dám na výběr, tak je tady Amerish, Esamir, pak je tady Hosin a pak je tady Indar. Jak můžete vidět, je tady mapa, kde jsou 3 barvy. Velká mapa, na který hraje třeba najednou, dejme tomu 500-600 hráčů na všech 3 stranách. Bojuje se o různý území, o různý základny, laboratoře, všechno. Úkolem je do určité doby vždycky dobít co nejvíc možných území. Můžete vidět, tak tady ty zelené body, to je to, kam se můžu objevit. Tady máme pak deploy, takže dáme deploy. Já jsem si dal asi na blbý místo. Tady můžete vidět Vanu. Tak. A jo, není na to, když se zblbne grafika. Povíme si něco o třídách. Je tady 6 tříd. První třídou je infiltrátor. Každá ta třída tak má zvláštní schopnost. Infiltrátoři mají schopnost tady handle cloaking, což znamená, že oni se zneviditelní, což je celkem fajn. Slouží nejčastěji jako odstřelovači, ale může sloužit i jakoby takový prostě zneviditelní se, někam zaběhnou a pak střílí nepřítele dozad. Druhou třídou tak je light assault. Chlapíci se samopalem, popřípadě s kulomet, popřípadě s útočnou puškou, s jetpackem na zádech. Jsou 3 druhy jetpacků. Je drifter, který víceméně s ním můžete dobře manévrovat, pak je Icarus, který vás vystřelí do vzduchu jak nic, a pak je normálně jump jet. Ten je asi takový, já ho nejvíc používám, nejlíp se s ním někam dostanete. Pak je tu combat medic, nemusím nic vysvětlovat, prostě chlapík, co umí léčit a oživovat. Inženýr umí stavět věžky, opravuje budovy, opravuje auta a opravuje pak maxe, to si řekneme. Pak je zde heavy assault, chlápek s lehkým kulometem, jeho zvláštní schopností je to, že si umí vytvořit takový štít kolem sebe, který redukuje poškození, takže víceméně víc vydrží. No a pak je tady Max. Chlapík s velkou zbrojí, velkýma zbraněma a hodně vydrží. Jediný způsob, jak ho může někdo vyléčit, tak je inženýr. No a my si ukážeme light assaulta. Takže dáme resupply, tak. A my se podíváme, kde vůbec jsme, tak můžete vidět mapu, takže my jsme tady. Tady se bojuje. Výborně, takže budeme asi tady dozadu, takže musíme jít tam tím směrem. Takže si jetpack a půjdeme tady tudy. Jestli tam doletím, já tam nedoletím, jo, doletím. Dobré, takže tady to takto pěkně přeběhneme. Jinak zbraně si můžete i vylepšovat. Můžete vidět, tak já mám tady už měřidlo, mám na tom tlumič, mám na tom i takovou věcičku, která mi umožňuje. Dobře? Jo, dobře, tam se bude. Teda mi umožňuje, že mám nižší recoil, což je ten rozptyl. Doufám, že to dobře překládám. Tuto hru bych jinak přirovnal k Battlefieldu, jenom hodně sci-fi. Když oni to ubránili, to jdu někam, kde to ubránili, víceméně běháte tady po mapě, ale já nemám minu, Dobře, zdrháme.
Doufám, že si mě nevšiml. Kde? Zkusím ho zničit. Je to nějaká vína. Tam je inženýr, on to opravdu je. Jo, super, tady je další. Začíná tady být trošku nebezpečný. Je tady celkem dost důležitý, aby ti lidi tady spolupracovali, když se to tak veme. Protože sami se dá sami dobijete jen velmi málo. Já potřebuji nějakou munici. Munici? Někdo? Někdo? Ok, tak ne. A je to na téhle hře se mi fakt líbí, že tady fakt na té jedné mapě obrovský, která má třeba 10 kiláků v průměru, tak bojuje několik, prostě fakt. No a teď jste mohli vidět, že do mě šli dva a proti mě šel zrovna ten Heavy Assault, kterýho si dám teďka i já, protože jsem se naštval. Tady si dáme Xandru. Xander to je takový vozítko, u kterého se můžete spawnovat. Někdo je? Uhni ty blbče. Jinak dost často tady střílíte a i do vlastních. Stává se to hodně. Kolik máme? 2 kily, kde? Protože ty tady hodně... Bývá to tu takové hodně zmatené. A často se vám stane, že vám nějaký blbec vleze prostě do cesty. Takže my půjdeme obsadit asi teďka Bčko, k tomu jsme nejblíž. Pokud nás stejně nepotká. Obsazujeme Bčko, dobrý. Jestli to zalezeme. Ježiši, já zase nemám tu vylepšenou zbraň. Já nevím, proč mi to vždycky hodí. Já mám už taky i vylepšenou zbraň tady. Co to měl za zbraň? Nějaký pay to win, ne? Nevadí. Anti-armor offense, to je ten můj, myslím. Jo, to je ten můj. Tak. Deployment. Ježiši, oni to zrušili? No ale no tak. Ale no tak nic tam nechce běžet zase. Tak si dáme zase Light Assaulta, Jumpera. Tady, super, tady si dáme tady Assaulta. Heavy. Tak tu si ze mě děláš srandu, ne borec? Tak co vydrží. Ten laser, co vidíte, tak ten má zlepšovat přesnost, pokud střílím od boku. Což se celkem hodí, ale přece mi nezdá, že by to nějak pomáhalo. Fajn, tady asi bude dost těžký. A má to parkant. Čím zničíme tu jeho blbou 4. To se mě dostal. Tady to je takový, že prostě Battlefield, no. Hlavně vy nejste žádní super vojáci, vy jste prostě obyčejní. Už to zase zmizelo, tady to je. Vy jste prostě obyčejní vojáci, řadoví a ti hrdinové se z vás stávají až fakt postupem času. Do prdele, to je Max, to je Max. Umři Maxi, umři. Já jsem to přežil, ještě že ten Max neumí měřit. Fajn, se tady na něho tak podívám pěkně. Čau kámo, tak pojď, chcej do mě, chcej mě, chcej mě, chcej mě! A dostal mě někdo jiný, ale. Nevadí, ale jak jste mohli vidět, to byl Max. Zřejmě to byl hráč, který to asi moc neumí, protože pokud máte Maxe, tak jste víceméně fakt nesmrtelní. Že s Maxem vás fakt zabíjí jenom když jdete sami třeba do hromady nepřátel a podobně. Takže s Maxem umíráte minimálně. Tak, jak jsme na tom? 6 kg 4 smrti, to je. Ale bych vám tady rád ukázal něco víc, než jenom tady zničení, zabíjení. Můžete vidět, vždycky si zapnu ten štít. A ono to je tak jakože dobrá prevence.
přebíjení ty zbraně trvá vždycky strašně dlouho. Tam je? Zkusím mu vlítnout dozad, pokud nevlítne někdy dozad, ne? No jasně, no jasně. Ty jsi to myslel, chlapče. Ty jsi zmyslel. Dobrá. To bychom měli. Asi bychom neměli vběhávat do budovy, když přebíjíme. Jo, já jsem si zapomněl. Dobrý, to jsou naši. Ale... Dej ho oživit. Oživ ho. Tady na mě. Běž, kraju tě. Tam někde byl? Jdu tam! Jak to, že to nemůžu obsadit? Jak to nemůžu obsadit? Capture pale can chemical? Cože? To nemůžu. Kinpon. Aha, my prvně musíme tady tohle dobránit. Oni nám to asi začali nějak obsazovat. A tady je blbý, že tady nemůžete obsazovat jako kterýkoliv místo. Tady musí to být... Doufám, jsem nezabil toho... Tady musíte mít, to musí být propojený. Ale můžu do toho nastoupit? To je celkem na prd, že vy nemůžete brát třeba cizí vozidla. To je jako jo, je to opatření kvůli tomu, aby prostě... Ty vole! Jsem se lekl, kámo. Já bych špatnou cestou, já jsem tady zabloudil někde. Já nevím kudy vůbec. Doufám, že mě teďka... Ale tak co to má za zbroj? Vždyť jsem... Ach jo. Nevadí, ale celkem dobře jsme si zastříleli. Tady už se bojuje, je to na 0, takže... Tady jsme to snad ubránili a jdu zase senka. Tak, kde jsme? Tady někde jsme? Ježišmarja, taky nemohu zastavit někde, kde se dá projít. To je výhoda toho, když... Pachám to hůl. Teďka je po mně, protože oni tady mají 2 bunkiny. 3 dokonce. Dokonce tank. To je paráda. Už to zase ubránili? Kámo, víš o tom, že já jsem tady? Co to bylo za borca? Tady běžel vedle mě a nevšiml si mě? Ještě k tomu, když měl maskování? Kámo, ty jsi ale špatnej. Dobrý, dneska se mi daří, to je dobrý. Ale rád bych sakra ukázal něco víc. Je pobíhání kolem základny, střílení. Teď vypadá, že bude nějaký sniper. Tak to se to dělá. Jo, on ten heavy assault on je dobrý, on má dobrý zbraně. Teda dobrou zbraň, hodně dobrou zbraň. Ona je jak vydrží, tak pokud ho většinou potkáte face to face, tak co to mě za zbraň? Battle rank 78, no. Jinak vy tady máte různý battle ranky. A to vám určuje vlastně jako je... Tyjo, tady je dobrá přestřelka, tam jdu. A to vám určuje jakoby, co vlastně můžete. Vy na určitých battle rankách si můžete dávat různé zbraně, dostávat se... To jako vážně? Jsem se byl granátem. Výborně, medic mě oživil, takže fajn. Co? Tady? Jdem? Bude tady někdo? Když si zakladejte ten rank, tak vy stáváte jakoby certain pointy, si to říkám správně. A za ty si můžete kupovat vylepšení, zbraně a podobně. Samozřejmě každá zbraň je lepší, můžete si to koupit prostě jakože... Můžete si to koupit tady normálně za reální prachy. Umři, kámo, umři! Proto, když říkám umři, tak umři.
Máš? Můžu obsadit to Bčko. Tady. Můžu s váma, chlapi, to obsadit? Jo, díky. Obsadíme Bčko. Teď musím obsadit Cčko. To nikdo nebude. Haló? Je tu někdo? Dobré. Už jim obsazují Bčko zase zpátky. A tak chlapi, to tam nemůžete někdo bránit. No tak... Hej, ale já to nechápu, oni prostě útočijou. Obsadijou něco, ale pak už to nehlídají. To je úplně... Ježiš, mě to hodilo zase někam jinam. Vždyť tam bylo, že mě to má hodit k tomu Sandru. Hej, fajn, podíváme se, co můžeme. Můžeme Maxe. Tak vám ukážeme Maxe. Doufám, že se nevypne... Protože oni jsou tady. Tam jdu. Tamhle musím jít. To tady musím nějak obejít. Ale tady byl. Kámo, pojď sem. Ty vole, to mě snad... No proto. Tady byl ještě někde. Mě střílel někdo. Nevadí. Přebijeme. Ono, když máte Maxe poprvé, tak vám to dá ty základní zbraně. A ty nejsou nějak jakože bůhví, jak skvělý. To vůbec nevím, jestli to správně. No, víceméně. Použijeme charge. To je jeho zvláštní schopnost. Prostě charge. Zrychlí vás to, no. Na chvilinku. A vlastně, když někoho naberete, tak to je něco podobného jako, jestli znáte Overwatch, tak jak Reinhardt, když dá charge. Tak snad něco podobného. Já doufám, že se tam rychle dostanu. Ono nevýhoda na těch maxech je, že oni jsou strašně pomalí. A já, jak jsem říkal, tak já mám základní zbraň. No, základní zbraně, což je prostě v pravé ruce mám raketomet a v levé ruce mám něco jako brokovku. A je to úplně na prd, protože Max, který musí jít až úplně na blízko, tak je na prd. Dobrý to mají, myslím, že z Republiky. Ale jakože mají každý mají úplně jiný. A z Republiky tak mají, myslím, že rovnou rotačáky, nebo měli by mít rotačáky, asi nejsem jistý. Což je úplně což je nejlepší, protože vy začnete střílet, prostě máte dva rotačáky a rozstřílíte každýho. A tamhle je nějaký zase zvanu. Co dáme? Help. Oh, help, chlapi, help. A tam jsem. Máme tady vůbec někoho? Já už to vidím. Ten Max, on je strašně drahej. Za to jsou nějaký ty soldier pointy nebo co? A vy vlastně si můžete dovolit jednoho Maxe za jeden cyklus. A já mám takový pocit, jakože já jsem tady sám. Mám se bojuje tady. No, takže tyhle, já tady s Maxem jdu někam. Kde hodlám asi jako umřít, no. Což je paráda. Že ztratíme prostě hnedka Maxe. Nemám mě ani nikdo vylečit. Jo, jasně, jako Max nemůžu obsazovat, OK. Dobrá. Chápu. Bylo by to asi moc OP. Takže... my jsme tady tak trošku jakože se zabloudili. Tak asi jdeme zase zpátky, no. Takže jako... Co tady jako já sám jako Max nadělám. Čau, kámo. Přebíjej. Tak nic. Co si děláte srandu, že měl tak málo HPček? Stačila jedna rana. Do pytle už. Kde se respawnem? Tady se respawnem, tady se hodně bojuje. Dobrá, tak se respawneme ještě tady. Můj bože. No dobrá, tak kde jsou? Kde je máte? Co to má za zbraň? Co to má za zbraň? Battle rank 91, no, tak jako jo. To jsem se nasral.
Já jsem si říkal, že za Assaulta hrát nebudu, ale budu. Jsem se teďka právě naštval. The Infiltrator is a sniper class with a short duration cloaking ability, spotting tools, and the ability to hack enemy terminals so your team can use them. Got extra ammunition here. Já nemůžu střílet, jo, ne. Mám celkem slabou zbraň, řekl bych. Haha, já jsem ho trefil, když byl neviditelný. Tam naši Light Assaultové dobývají teďka tu horu, takže budeme kryt. Můžete vidět, tak tady. Toto je napad. Chci vzít normálního Light Assaulta, jdeme jim tam pomoct. Light Assault, tak jdem na to. Pomůžeme jim. Počkat, oni nám... Nemůžeme jim pomoct, protože nám obsadili Ačko. Takže jim jdem zpátky obsadit naše Ačko, jak můžete vidět, tak vlevo dole nad minimapkou je takový bar, kde je taková dvojitá šipka, což znamená, že oni to obsadili a teďka oni jakoby dobývají tu naši základnu. Tak, teďka musíme 45 vteřin tady udržet. Tady asi nikdo nepůjde, teď jsme... Volná plocha. To jdu hlídat nahoru, chlapi. Tady jsem sice asi nejvíc zranitelný od sniperů a podobně, ale... Víš, no, neměli by to tady snad dobít. Snad ne. No, každá ta klasa má něco do sebe a mně se líbí ta mobilita u toho Light Assaulta. To je prostě něco, co se nedá jakýmkoliv způsobem nahradit. Jo, mě mám přejel. Ha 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 ha. Cítím tu sílu mezi nohama. Super. Defended. Jeden, kámo, jeden. Šup. Pojedeš? Dobrá. Tak, teďka jsme v Sandru. Prostě dejme tomu obrněný transportér. A když se rozloží, tak se můžeme... Mě to nejde dát níž. Sakra. Máme kanonek, takže to je v pohodě. A chtěl by to jako někam... Kde jsme? No, někam tady do teček. Jako tady? Si děláš vážně srandu, ne? Fajn. Tam mají jejich Sander. Tady je naše čtyřkolka nebo bubna. Fajn. Au. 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 Sniper schovaný. OK. Parchant. Hej, podívejme se, jestli není potřeba pomoct někde jinde. Tady to vypadá zajímavě, jdeme senka. Budeme bojovat chvilku i proti... Co je? Teď jsem to tam... To je... Člověk dá deploy a... Ten to už dobít, chlapi? Jo, už se tady obsazuje. OK. A tady jsou. Pěkně dozad. Není nic lepšího, než když zabijete někoho v jejich základně. Znám ten pocit. A to co má za zbraň? Že mě zabil na jednu ranu. To jako vážně?
borec. Už zase nemají Sander. Kde je Sander? Ty vole. Pizza je dobrá, no. Hej, ale že by tam s tím někdo něco dělal? Tam normálně ničeho Sander a nikdo si toho nevšímá. Tak co, chlapi, můžeme? Já bych to rád konečně dobil. No, dobývat takový základný, to je fakt takový jako... Pokud se s nikým nedomluvíte, nejste žádná skupinka. A fakt jdete tady takto, jak já jdu teďka a všichni asi ostatní. Jdete opravdu naslepo. Tak je to takový celkem jako... těžký, no. Domluvit se na tom, jako kdo bude bránit, co bude bránit, kdo bude obsazovat. Dobrá, to máme obsazený, vypadá to, že obsazujeme i Ačko. Už jenom pak Cčko. Výborně. Dostal jsem rank. Nemám bonus. Běž. Už obsazujeme i toto, ale... Desenka max. Výborně. 6 minut potřebujeme, aby jsme to obsadili. Obsazují nám Ačko. Nebo nám. Vrací si zpátky Ačko, což je špatný. To nemůžeme dovolit. Jen tam. Naběhneme tam, rozstřílíme. No, oni, když to obsadí, tak se ta doba zkrátí, no. To je tady. Zase tam nějaký, tady? Dobrý, přežil jsem. Já jsem přežil, to se často nestává, no. Sorry, kámo, sorry. Doktor tady asi není, no. To prdele. Hej, co on to má za zbraň, ten borec? On má nějakou brokovku nebo něco? Hej, ten borec musí mít asi dobře placený. No, dobře si asi platí tu hru. Kámo. Jdeme chlapi, jdeme. Rychle na Ačko. Musíme 8 minut a máme to obsazený. Dodáme. Pardon, moucha. Jo, nejsem schopni dobít to Ačko? Už to dobýváme, dobrý. Jak jsem na to? 18 kg, 13 smrtí. Score 8,5 tisíce. Ubráněný facilitky 2. Jak potřeboval. Co se tady děje? Ježiši. Super, no. Tak to jsem přehlíd. A nemáme zase Sander. Zase nemáme Sander. To je prostě, to se pak blbě útočí, no. Když není Sander, když prostě to musíte tady dobíhat jak idioti, takže oni to teďka samozřejmě doobsadijou zase zpátky. A oni se na to asi vykašlou, jestli oni to ubránijou zase, tak já na to kašlu. To nemá vážně cenu. Ještě lidi nejsou schopni tam dovést Sander. No ten Sander aspoň nějak ubránit, nebo cokoliv. Reported. OK. Doufám, že to nebylo na mě. Pam. Capture Waters. Redemption. Běž. Skok. To mají tank. Ten je určitě jejich asi. Fajn. Už to obsazujou poslední. Budou zase mít. Chlapi, dovolte tam ten blbej Sander. Nebo aspoň útočte na to.
Fajn, já si jedu poslední život a pak to vypnu, ukončíme video, protože asi nemá moc smysl. To je kokot! Vždyť je to náš, ne? Ne, to je Vanu? A proč jsem mi ukazoval na mapě jako modrej? To si ze mě děláte srandu? Tady je velká přestřelka, tam já se tam musím dostat. Ukážu vám aspoň, jak se lítá. Nebo jak se jezdí v autě. Protože já se si dostanu ty velké přestřelky. Teleport, výborně. Kde máme něco? Tady asi. Ještě. Nebo počkat, než se mi to dobije trošku. Tak. Tak. Doběj se, sakra, mám tam házený bonusy, aby se to dobilo rychle, tak dělej. Tak. Tady, výborně. Takže. Bum. Takže dáme si Valkyru. On se to strašně blbě se mi to ovládá, dobře. Lejt nahoru. Tady není ani výškovněr, ani nic podobného. Fajn. Výsadek! Ty vole. Ok, já jsem trošku dost špatný pozici. A teď absolutně nevím, odkud nějaký borec dostal. Byl nějaký heavy assault. A tady to vypadá dobře, tady je dobrá přestřelka. Tady si přepneme na heavy assaulta. Zase ofenziv, toho mě vylepšenýho. A jdem na ně. Jdeme chlapi, jdeme. Když oni to ubránějou, zase. Ty vole, Taken? Hej kámo, já jsem tady za tebou, víš? Hej, tak co je? Hej, co? Teď mu to nic nedělalo? To jako vážně? To borec má nějaký jako reflexní štít, nebo co jako? Hej, ale co to bylo? Ten do borce střílel, asi borec je trošku zalagovaný, řekl bych. Jdem na ně. Hej, co to ti borci mají za armory? Bude dostal 1500 zkušeností, jo. Tady to vypadá taky dost zajímavě. Sem. Já to jsem zase na tom stejném místě, to musím tak debilně obcházet tady přes tu horu. Hej, ale začíná mě to celý jakože celkem už štvat. Ne. Jo, teďka mě zavěsí do nějaké skupinky. Fajn. Ano, u těch... Jako já celkem chápu, že většina hraje za ty terany. A borec je nesmrtelný zase, ne? Jasně. Samozřejmě.
Já chápu, že oni hrají za ty tyrany, protože oni mají menší rozptyl, takže je to za ně lehčí, no. Je to za ně o dost lehčí. Znáte to, lidi rádi hrajou za něco, co je moc snadný. Dobrý, jdeme. Probijem se. Ty vole, ten borec jako... Hej, tak fajn. Já tomu borcovi prostě nejsem schopný nic udělat. Tak kdyby ty kulky odrážel, nebo já nevím. Může mi to někdo vysvětlit? Hej, ale tak. Okej. Super. Já jsem uprostřed přestřelky, ty mě nemůžou živovat. Nejde. Běžet ani tady tudy. Je to tady. Ale tak jako... To už si snad ze mě dělá ten borec srandu. No hurá, že jsem někoho zabil, ty vole. Jdeme, musíme je oběhnout. Sniper. A zase někdo ze zadu. No oni jdou se mnou a pak prostě umřou. Jo, tak mi to bývá. Někdo mi tam kecá. A teď mě zabil jako zase jak. Dobře. OK, ukončíme video. Tohle to by nemělo smysl koukat se na to, jak umírám. Protože je to dost frustrující. Si tady člověk spawne a to zase umře. Můžete vidět, jak jako ta zbraň to střílí úplně... Hodně to vynáší, no, takže jo, ono je celkem těžký s ním střílet. Takže dáme poslední smrt. Umřu. Tam jich neběhlo moc. Dobrá, takže já vám děkuju za pozornost a doufám, že se vám video líbilo. Budu natáčet víc videí, protože už mám ten nový počítač. Teď mám i dovolenou, takže budu na to mít čas, tak doufám, že jste si to užili a uvidíme se